Takhle. Záchranná stanice v Rajhradě zahájila svou činnost na podzim roku 1999. Náplní práce je na prvním místě záchrana zraněných a jinak postižených živočichů. Nejčastěji se k nám dostávají hlavně ptáci a ročně se takto postaráme o desítky jedinců. A poslední 2 roky provádíme výukové programy pro žáky mateřských a základních škol. Takovým nezapomenutelným zážitkem pro děti je zejména pohlazení sovičky po bříšku, takže je to taková třešnička na dortu a opakovaně se sem třídy vrací a na pohlazení sovičky se nejvíce těší. Bezesporu nejzajímavějším naším chovancem je orlice mořská Sára, která v dubnu slavila 20. narozeniny. Orel mořský patří mezi kriticky ohrožené druhy v naší přírodě a je bohužel velice vzácný. Náklady na provoz pomáhá hradit Jihomoravský kraj, městská část Brno střed a několik soukromých dárců.